Čau sportovci, tak je to tady. Jizeran se pomalu blíží a my jsme se rozhodli, že vám ty informace nebo ty podstatné informace zkusíme nahrát do takových 3 videí na YouTube, abyste je měli pořád k dispozici a ty videa by měly teda nahradit tu čtvrteční rozpravu před startem, takže se pokusíme vám teď nahrát nějaký základní info o závodě a o tom průběhu, o základních pravidlech a tak dále. Mé jméno je Michal Franské a mám teda Jizeran letos na starost a doufám, že i příští rok. Samozřejmě nedělám to sám, mám k sobě spoustu schopných lidí a velmi ochotných lidí zejména. Je to první ročník, ale máme už s organizací sportovních akcí řadu zkušeností, takže se to snažíme převést i do Jizeranu a doufáme, že se nám ta akce povede. Moc se těšíme a věříme, že si i vy odvezete z toho jen pozitivní zážitky a když ne pozitivní, tak určitě velmi intenzivní, takže hurá na to! Jizeran. Co vlastně od Jizeranu jako takového očekávat? Je to štafetový běh, je to běh na 168 km. Těch 168 km je rozděleno do 16 úseků, z čehož nejkratší má 7,1 km a nejdelší má 14,2 km. Startuje se v Praze v Dolních Počernicích, konkrétně na adrese Národních hrdinů 1, což je adresa dětského domovu v Dolních Počernicích. My budeme startovat naproti tomu dětskému domovu v Zámeckém parku. Budeme tam startovat v 5 hodin ráno, nebo od 5 hodin ráno, ale k tomu se ještě pak dostaneme v časovém harmonogramu. Potom, co vystartujete, tak vlastně víceméně prvních 130 km kopírujete řeku Jizera. 70% té stezky vede po cyklistické stezce Greenway Jizera. Ten podklad je poměrně běhavý, až na výjimky, které jsou teda po louce nebo i trošku nějakou stezkou s bahnem. Myslím, že 5. úsek je tam takový trošku bahnitý. Tak je to docela rychlý podklad a poměrně dost běhavé úseky. Takže tam věřím naženete i potřebné minuty, abyste pak stihli checkpoint v Příchovicích, který vás tam čeká. Běžíte teda proti proudu řeky Jizery a dostáváte se potom i na tu Jizerku, což je teda vlastně takový ten highlight toho Jizeranu. Přímo kolem kopce Bukovec přibíháte na parkoviště na Jizerce a pak už se vydáváte dolů do Josefáče a z Josefova dolů potom nahoru na Smržovku, kde je cíl. Konkrétně teda cíl je v Park hotelu Smržovka a tam bude i to zázemí té akce cílové a tam bude i ta finisher party, na kterou se teda také těšíme samozřejmě. Možná ještě k nějakým statistikám. V průběhu toho závodu nastoupáte zhruba 1750 metrů a naklesáte 1350 metrů, takže víc nastoupáte, než naklesáte přirozeně. Možná, že to jednou otočíme a poběžíte opačným směrem. Záleží na tom, jak se nám podaří najít zázemí i v Praze, kde to je složitější než u nás na severu. Celý ten program Jizeranu začíná už v pátek povinnou prezentací. Ta povinná prezentace bude od 6 do 8 hodin večer a bude probíhat právě v Dolních Počernicích v tělocvičně v dětském domově na adrese teda Národních hrdinů 1. Stačí nám tam, když se dostaví jeden člen v týmu, pokud jste nebo máte v závodě 2 týmy, tak asi vám umožníme si vyzvednout startovní balíček i pro ten druhý tým.
s tím, že se to k ním musí včas dostat. Upozorňuji, že v sobotu ráno už ta prezentace nebude možná, takže ten pátek je skutečně povinný a je nutné si tu startovní tašku vyzvednout. Mimo jiné tam dostanete ty hlavní věci, to znamená startovní čísla. Každý člen týmu má jedno startovní číslo, své startovní číslo a je nutné ho mít přidělané na té závodní vrstvě, vrchní vrstvě závodní oblečení vpředu, tak aby jsme mohli na těch předávkách kontrolovat průběhy a odběhy podle startovních čísel. To znamená, každý běžec má své startovní číslo od startu až do cíle a měl by ho mít na sobě, nebo musí ho mít na sobě viditelně na vrchní vrstvě oblečení vpředu. Pak tam dostanete GPS tracker a orientácký čip. K tomu se dostaneme v dalších videích, kde si ukážeme i, jak bude ta předávka jako taková probíhat. Tohle vlastně, nebo tyhle ty dvě věci si budete předávat jako pomyslný štafetový kolík. Dostanete potom samozřejmě spousty dárků od našich partnerů a dostanete tam i trička, pokud jste si je objednali ve svém balíčku. Dostanete tam i případně i stravenky, dostanete tam ty reflexní vesty, pokud jste opět měli ten nejdražší balíček. Takže to všechno dostanete už v pátek na prezentaci. Zmínil jsem trička, možná jenom dodám, že pár kusů budeme mít i k prodeji, volně k prodeji v pátek na prezentaci, takže pokud by se někomu líbilo, tak bude možné to triko dokoupit v omezené množství i v pátek. V sobotu se budeme postupně vrhat do závodu. Vlastně ty starty budou probíhat od 5. hodiny ranní až do 5:50 a budou probíhat po 10 minutách, po 20 týmech. To znamená, že v 5 hodin odstartuje 20 týmů, v 5:10 dalších 20, v 5:20 dalších 20 a tak dále až do 5:50. Ta poslední vlna, nebo snažili jsme se i podle těch přihlášek identifikovat týmy trošku rychlejší, týmy trošku pomalejší, takže dáváme ty možná papírově pomalejší trochu dopředějc, naopak ty rychlíky zase až do té poslední vlny, aby jsme se v tom cíli všichni sešli tak nějak v rozumný čas a aby i ty slabší běžci stíhali právě ty limity, nebo ten limit, který je v Příchovicích a následně pak v cíli. Doběh prvního týmu čekáme zhruba okolo mezi 16. a 17. hodinou. Myslím si, že těch 10-11 hodin je docela ambiciózní cíl, takže i pro velmi dobré běžce, kteří jsou tam přihlášení, tak i pro ně to bude docela náročné se dostat do cíle do té 5. hodiny odpolední, ale myslíme si, že se jim to povede. Vás určitě zajímá i právě ten limit v Příchovicích, ten je na nějakým 136 kilometrů. Ten limit jsme posunuli na 8:30, to znamená 20:30 večer. Už pak nemůžeme bohužel ty týmy po této hodině pustit dál do Jizerských hor. Taková je domluva i s HKO, takže tam budeme bohužel velmi striktní. Týmy, které se nedostanou do 8:30 do Příchovic, tak budeme muset poslat do cíle autem, samozřejmě, protože v Příchovicích je checkpoint a odtamtud na Smržovku je to relativně kousek. Pozitivně je, že stihnete večírek, samozřejmě to může být trošku i motivace na příští rok potrénovat a ten checkpoint stihnout. Večer už vás čeká teda ideálně ta finisher party, která bude začínat ve 20 hodin v Park hotelu Smržovka a
ve 21 hodin bychom rádi vyhlásili nejrychlejší týmy. Možná pro ty slabší běžce, co spíš holdují té kulturní části té celé akce, tak další zajímavá informace, že zhruba v 10:30 večer si uspořádáme takové srandovní pivní štafety, kde ten váš tým, který třeba nevynikl v tom běhu, tak naopak může vyniknout v pití piva na X. Takže i to se chystá jako součást finisher party. Takže věřím, že je se na co těšit a hurá do příprav. Pojďme si říct něco k základním pravidlům Jizerunu. Celá pravidla najdete na webu jizerun.cz v sekci závod a ke stažení. Takže tam určitě prosím pročtěte detailu všechna ta pravidla, ale tady si shrneme ta pravidla základní. Už jsem zmínil, že se jedná o štafetový běh z Prahy do Jizerek, to znamená, že základní pravidlo je se na těch úsecích střídat. Jizerun má 16 úseků, to znamená 15 předávek neboli checkpointů, a vaší povinností je do každého toho úseku poslat nebo vyslat jiného běžce, aby se ty běžci zkrátka střídali a nikdo nešel 2 úseky za sebou. Dalším důležitým pravidlem je, že každý člen týmu by měl absolvovat, nebo ne by měl, musí absolvovat minimálně 3 úseky. V týmu vás může být buď to 4 nebo 5, ale pořád platí stejné pravidlo, že každý musí absolvovat minimálně 3 úseky. Takže to jsou takové 2 hlavní pravidla. Pár z vás se nás ptalo na rozřazení těch členů do jednotlivých úseků, ale my to po vás chtít nebudeme. Vaší povinností je mít na sobě startovní číslo, mít ho vpředu na vrchní závodní vrstvě oblečení, abychom vás na těch předávkách byli schopni identifikovat, abychom si vaše číslo mohli zapsat, a vaší povinností je dodržet právě jen ty 2 hlavní pravidla, to znamená, musíte se střídat a každý musí jít alespoň 3 úseky. Dalším důležitým pravidlem je, že povolujeme pouze 1 auto do týmu. Důvodů je několik, ale ta myšlenka Jizerunu je taková, že bychom byli rádi, abyste si odvezli z té akce takovej jako celistvý zážitek a hlavně společný zážitek s tím celým týmem. Proto se nám myšlenka 1 auta moc líbí. Zároveň tím je závod určitě ekologičtější, což se nám taky líbí. Ale na rovinu přiznáváme, že dalším z důvodů je, že je to zkrátka první ročník a my teprve testujeme, jak to tam bude všechno na těch předávkách vypadat, jaká je propustnost parkovacích ploch. Už teď tušíme, že tam jsou úseky nebo parkoviště, která budou jenom na takzvaný rychlý parking, kde se těch aut prostě vejde málo a tam budete mít možnost najet až na poslední chvíli. Takže i to je důvodem k tomu, že povolujeme pouze 1 auto do týmu. Prosíme, nevolte auta jako karavany, zakazujeme exaktně autobusy, zkrátka to auto by se mělo vejít na standardní parkovací plochu. Myslím si, že když 4 pojedou v autě a 1 poběží, tak že se vejdete jako běžci do poměrně běžného osobáku a o to vás tímto i prosíme. Upozorňuji ještě dodám, k tomu autu, dostanete na prezentaci ve startovním balíčku polep na auto, nálepku Jizerun, ta bude zároveň identifikací
vašeho auta pro pořadatele, aby vás na parkoviště pustili. Upozorňuji na povinnou noční výbavu, takže určitě běžíme 2. listopadu, to znamená na startu určitě všichni víceméně poběží za tmy nebo za šera a v cíli většina z vás už zase za tmy nebo za šera. Může být škaredé počasí, může pršet. Ta tma samozřejmě v těch lesích potom přijde výrazně dřív, takže doporučuji tu výbavu mít opravdu kvalitní, mít kvalitní čelovku. Budou tam i úseky, na to upozorňuji raději už teď, kde je dokonce jako nutné mít výkonnou čelovku, protože se jedná o velmi trailové úseky. Je to zejména Palackého stezka, která si myslím, že je nádherná, ale samozřejmě za tmy a nedej bože za mokra, bez pořádné čelovky a bez pořádného obutí bude velmi nebezpečná. Takže tam prosíme, opravdu to nepodceňte, jak obuv, tak tu noční výbavu, ať se nám ten závod povede zdárně absolvovat bez nějakých problémů nebo úrazů. A kdyby přeci jenom k nějakému úrazu na trati došlo a nebyl to úraz vážný, může se stát podvrknutý kotník a tak dále, tak samozřejmě můžete z toho běžce na tom daném úseku nahradit v tom konkrétním místě, na kterém se zranil. Tam teda půjde většinou nějak se přiblížit autem nebo doběhnout. Na některých úsecích tam půjde jenom doběhnout, zejména teda v těch trailových částech, jako je Palackého stezka. Takže to vystřídání člena týmu bude možné s tím, že byste to měli nebo musíte to oznámit nám jako pořadateli. Samozřejmě pokud by šlo o úraz vážný, tak máme k dispozici záchranáře, ale vy to řešíte standardně jako úraz, vážný úraz, aktivujete záchranné složky i nás a my už pak zajistíme zbytek. Všem nebo všechny závodníky prosím, stáhněte si aplikaci Záchranka. Je to perfektní v tom, že pokud se něco stane, tak vás ty záchranáři krásně najdou. Vlastně vaši polohu to přesně určí, takže kdyby nedej bože se něco stalo, tak prosím využijeme téhleté šikovné aplikace, která záchranářům pomůže a ušetří jim spoustu času a vám určitě prospěje dřívější záchrana. Takže to asi ty základní pravidla. Řekl jsem, na webu máte k dispozici celý dokument o pravidlech, takže prostudujte a v případě nějakých dotazů se nás neváhejte zeptat. Možná jenom ještě připomenu, že teda máme zatím vypsané 4 kategorie týmů a muži, ženy, mix, kde musí být aspoň jedna žena, a firmy, kde by měly být všichni členové zaměstnanci jedné firmy. Ale na večírku bychom pak rádi vyhlásili i další 2 věci, a to nejlepší týmové foto. To znamená, že už teď můžete vlastně v tom týmu, jak spolu možná trénujete, možná chodíte do hospody, tak nebo ladíte nějaký strategie týmový, tak když se vám přitom podaří udělat nějakou pěknou týmovou fotku, tak nám ji prosím vás nasdílejte na náš Facebook a potom na vyhlášení vyhlásíme tým s nejvtipnější fotkou. Rádi bychom si tam ty fotky pak i v pozadí někde promítali, takže to nám udělá takovou příjemnou atmosféru na afterparty. Zároveň bychom rádi vyhlásili i nejvtipnější název týmu,
protože startovka se hemží opravdu kreativními běžci, takže to nás moc potěšilo a některé ty názvy jsou skutečně originální a i na ty dojde, takže ty bychom rádi taky vyhlásili a dali jim nějakou maličkost na stupních vítězů. No a to je k základním pravidlům. Určitě doporučuji začít trénovat. Pokud jste ještě nezačali, tak máme 20.10. Nevím, jestli už není pozdě, tak možná už raději nezačínat. Tak jo, sportu zdar.